Vážení přátelé, zdravíme vás opět z filmového festivalu ve Zlíně a tady ve studiu už vítáme herce a režiséra Karla Smička. Dobrý den. Hned se zeptám, jak jste propojený se Zlínem? Hodně. Já jsem vlastně tady tak, jakože jsem byl nějakou dobu, to bylo někdy v takovém 64., protože jsem dělal zkoušky ke Karlovi Zemanovi na Ukradnou vzduchoť, a pak to hrál někdo jiný, Míša Pospíšil. Ale potom jsem tady panu Zemanovi asistoval na jeho posledním hraném filmu, a to bylo v roce 69-70, to jsem tady půl roku žil, no a potom hlavně jsem tady natočil svůj první film Housata, no a to jsem tady byl rok. A jak na ten první film Housata vzpomínáte? Rád. Bylo to příjemné natáčení? To bylo těžké natáčení, plný úzkosti a strachu, protože já se vždycky bojím, že to, co natočím, se bojím, aby to nebylo blbý. A tu jistotu jsem samozřejmě neměl, tak jsem byl takový úzkostlivý, ale myslím, že to dopadlo dobře. Vy teď budete na filmovém festivalu na 57. ročníku dostávat hvězdu na chodník slávy, který tady je. Co to pro vás znamená, když se dozvíte tu informaci, že budete mít svou hvězdu na zlínském chodníku slávy? No, říkal jsem si, že po mně v oblasti toho dětského filmu zůstane nějaká šlápota, v tomto případě hvězda. Ale já se musím pochlubit, že já už mám ocenění za celoživotní dílo od zlínského festivalu. Takže to jsou už dva zářezy, když to takhle řeknu. Takže ano, to je paráda. Ano. Vy jste natočil seriál, velmi oblíbený, ještě dneska se pořád hraje, Bylo nás pět. Jaké to natáčení pro vás bylo a čekal jste, že to bude mít takový úspěch? Nečekal. Opět ještě, když jsem to ještě měl sestřížený, nebo už sestřížený, tak jsem pořád měl strach, jestli to lidi bude vlastně bavit. Ale myslím si, že tam byla opravdu velmi příznivá konstelace, jak v těch dětech, který se podařilo vybrat, tak hlavně ve scénáři. Já to vždycky zdůraznuju, protože tam byla úplně zásadní podstava nebo osoba pana Ondřeje Fogltance a paní Slavíkové dramaturgie, protože ten scénář byl přetěžký napsat, protože ta knížka je poměrně útlá a na motivy paradoxně chudá. Navíc tím, že je to vyprávěno tak, jak je to vyprávěno těm malým chlapcem, tak pro provedení, přetavení do televize to nebylo jednoduché. Ku podivu, když jsme uvažovali, že by z toho mohl být film, tak jsme zjistili, že ač ta látka není tak hutná, tak ji vlastně sluší těch 6 dílů seriálu, než kdyby to byl jeden film. Vypadá to absurdně, ale myslím, že to tak je. A kde jste bral vlastně ty dětské herce? Já jsem naštěstí předtím už točil pro Němce jeden takový seriálek, kde jsem většinu z nich našel. A vybírali jsme jako obvykle. Velká část těch dětí byla z Dismanova souboru a vlastně už předtím někteří už hráli. A toho Adámka a jeho ségru jsem měl docela, jako, už jsme se dost znali vlastně, a tak tam to nebylo tak složitý. No. Vy jste také natočil jednu z dalších úspěšných pohádek pro děti, a nejenom pro děti, i pro dospělé, a to je Lotranto a Zubejda. Jsou tam i scény, kdy se natáčelo v zahraničí, tak se chci zeptat, jestli jste opravdu natáčeli v zahraničí, anebo to bylo nějaké filmové kouzlo? Ne, to možná bylo pravý. Tenkrát by to bylo ještě dost složitý to udělat. A musím říct, že my jsme to točili někdy v září v Bulharsku. A ten termín byl zvolený proto, že tam bylo nejstabilnější, jistota nejstabilnějšího počasí, všechno jinak. Nám tam půlka toho času propršela, takže jsme dokonce takovou tu jednu scénu, vlastně jakoby milostnou bych mezi tím Jirkou Strachem a tu princeznou, tak jsme dotáčeli v ateliéru paradoxně. No. Takže taky úspěšné natáčení, v rámci možností potom ve výsledku to vypadá jako úspěšné natáčení, ale vždycky tam nějaké ty technické... Vždycky se něco podaří. Já mám na vás poslední otázku, a jak si budete užívat festival? Máte už v plánu navštívit nějaké filmy, podívat se? Přiznám se, že já se asi podívám se, co se zítra dopoledne, co je, ale my jsme přijeli včera a od té doby jsem pořád dost v jednom kole a ještě tady mám nějaký pracovní schůzky, takže nevím, na co se do toho kina dostanu. Tak já vám moc krát děkuji za rozhovor, za to, že jste si na nás udělal čas, a ať se najdete aspoň čas na nějaký film, abyste se podíval, a hlavně hodně zdraví přejeme. A vážení přátelé, my se s váma potom uvidíme zase v dalším dnu tady z filmového studia FilmLab.